Dlouho jsme se neviděli, co? Jako čekání na počasí, abych mohl ověřit a ukázat, jak ty solární regulace a podobné věci fungují. To není jako vůbec snadný, jo. Nejdřív peklo sluníčko moc, pak zase peklo málo. No nicméně konečně jako pro vás něco mám. Takže jdeme na to. Tím, že jsem si tady namontoval tenhle ten vytěžovač, tak on tím, že vlastně využívá maximum energie, která je dostupná v tom střídači, tak mě zároveň jako říká, kolik té energie vlastně přebývá, což je docela dobrý. A já jsem se tím pádem mohl podívat na to, kolik energie přebývá ve střídavé části a kolik energie přebývá ve stejnosměrné části a porovnat to. Ten výsledek dopadl tak, jak jedině dopadnout mohl. Jo? Kdy já když počítám s 80% účinností toho střídače, tak z těch 720 wattpeaků přes střídač a přes vytěžovač bych měl dostat zhruba tu samou energii, jako dostanu z 540 wattpeaků DC napřímo, protože tam ty ztráty jsou samozřejmě minimální. Ale ono mi to vycházelo, když každá z těch větví měla 300, 350, 400 W, tak mi to vycházelo. A když svítilo sluníčko míň, tak mi to samozřejmě nevycházelo, protože tím, že jsem tam neměl VMP regulátor, tak ta stejnosměrná část ztrácela na účinnosti. Když se podíváte na graf, ten vám teďka tady někde ukážu, tak je vidět, že ta oranžová čára, která je rozkmitaná, je ta střídavá část vytěžování, a ta žlutá, což je stejnosměrná, tak jako je na tom velmi podobně v případě, že svítí sluníčko hodně, je tam nějaký limit, jo, jedna má maximum 500 W, druhá má maximum 400 W, ale oni v podstatě jako jedou téměř stejně. Ta oranžová by teoreticky měla být 5% nad tou žlutou, což jako téměř vychází a dá se říct, že to jako odpovídá těm parametrům, který od toho očekávám. No, ale když mám málo sluníčka, tak třeba když má oranžová, se mi klepe někde kolem 200 W, tak najednou ta žlutá má jenom 100 W, nebo ještě míň, občas padá skoro k nule. No a to je právě tím, že já, když nemám žádný regulátor mezi solárníma panelama a tou topnou spirálou, tak mě prostě ten výkon klesá kvadraticky, to znamená při polovičním osvitu já mám jenom čtvrtinový výkon. A pak jsem se teda pochlapil a zase jsem konečně spravil ten svůj krásný, originální VMP regulátor. Potřeboval vyměnit tranzistor, protože jsem ho prostě odkouřil tím, jak jsem tady s tím dělal pokusy. Jo? A taky řeknu proč, protože jsem měl úplně jako bordel v uzemnění a pustil jsem si tam prostě nějaký přepětí, on to udělal takhle prsk a bylo po tranzistoru. No a aby jako si na mě nestěžovali odborníci, tak jsem ho tentokrát dokonce namontoval vodorovně, to znamená, že má jako chladicí otvory svislý a konečně to může jako správně chladit. To znamená, že se to vůbec neohřeje, jo. Protože to nemá skoro žádný ztráty, na rozdíl od střídače, který mu furt běží větráky, jak se snaží vyrábět elektriku přes trafo, tak tohle je jako téměř bezestrátový. No, a teďka, když porovnám grafy bez VMP regulátoru s grafama s VMP regulátorem, tak najednou zjistíte, že to v podstatě skoro přesně sedí. A to zejména ve chvíli, kdy ty systémy mají oba přebytek zhruba 300 nebo 200 W, takový to jako lehce zamračeno, žádný přímý sluníčko, všechno se to prostě jede z rozptýleného světla, tak najednou zjistím, že ten 5% rozdíl tam je v podstatě přesně, že ty dvě křivky, oranžová a žlutá, se krásně vzájemně kopírujou. No a co to znamená? No to znamená, že já tím systémem, kdy mám 720 wattpeaků panely, MPPT regulátor, baterky, střídač, vytěžovač, boiler,
z toho dostanu téměř tu samou elektriku, jako když mám 540 W-píků, VMP regulátor a boiler. Ještě to nemám úplně správně přizpůsobený, protože ten VMP regulátor jede do spirály, která nemá jako správný odběr, takže to z těch panelů neumožní vytáhnout těch 500 W, ale umožní to z něj vytáhnout jenom 400 W. To znamená, že když mě jako super praží sluníčko, tak ta účinnost ještě jako není 100%. No a teďka si řekněme, jak je v tom cenový rozdíl. Jo? 720 W-píků panely mě stály, řeknu, 1000 korun. Protože byly starý. 540 W-píků mě stály asi 800 korun. Tak. Teďka. Měnič s MPPT regulátorem 7000 korun. Baterky 2000 korun, to máme 9000 korun. Plus teda boiler, ten nepočítám, to mám furt to sami, 9000 korun. A pak tu mám panely 800 korun, VMP regulátor 200 korun, to je 1000 korun, jo. A ono to má stejnou účinnost. No neber to za ty prachy. Ještě teda, abyste neřekli, tak zkusím předělat software, aby mi to počítalo kilowatt hodiny zvlášť z ACčka a kilowatt hodiny zvlášť z DCčka z VMP regulátoru. Uvidíme, co to ukáže, ale já věřím tomu, že to bude skoro na stejno. Ještě mi bude jako zbývat malinko si skalibrovat měření na té střídavé části. Na té stejnosměrný to mám prostě, tam mi to sedí krásně podle voltmetru, takže to je v pohodě. No, takže to zkusím dostat do přesných čísel. No a ještě mě čeká taky jedna věc, protože já mám teďka ty panely, co jdou do střídavé části, tak je mám na východ mírně a ty panely, co mi jdou do stejnosměrné části, tak je mám na jih. A na těch grafech je to malinko vidět, jo, že ta střídavá část líp funguje ráno a ta stejnosměrná část líp funguje večer. A já jsem se ještě tak jako zamýšlel nad tím, že by tý střídavý části možná bylo dobrý dát ještě západní větev. Takže ještě se asi bude malinko rozšiřovat, no ale to je hudba budoucnosti. Takže uvidíme, co z toho bude příště, jestli budu mít čas, anebo jestli budu zase dělat něco jiného. Třeba jako měnit převodovku ve favoritu. Tak čau a zase příště.